Pán Vojtík. Já zvoním. Ne, to zvoním já. Sednout, chlapi. Sednout. Sednout. Pan Bobeš. Sedíme. Pan Vojtík. Já tady u toho škytám. To mrzká. Sednout, chlapi. Sednout. Pan Bobeš. Pan Vojtík. Hodný chlapi, hodný chlapi. Tak. Mám poprskaný ten desky. Pan Vojtík teď. Pan Vojtík. Pan Bobeš. Tak dobrou chuť, chlapi. Ano, hodný kluci. Pan Bobeš. Aby se nespletla. Pan Bobeš. Sedíme pěkně. Sednout, Vojtík. Teď to udělej obráceně. Vy to střídám. Jo? Pan Vojtík. To mě malem zřítil. Pan Bobeš. Tak chlapi tady. Sednout. Sednout pěkně. Sednout, ne, Vojta nesedí. Tak, hodně. Pan Vojtík. Pan Vojtík, děkuji. Pan Bobeš. Děkuji. Ne, pan Vojtík. Dost neřekla. Pan Vojtík. Mě to připomíná aukci. Pan Bobeš. Číslo. Pan Vojtík. A pan Bobeš. Tak a hodný chlapi. Měli zatleskat, to bylo Bez vás. Zatleskejte.